Co říkáte téhleté výhře, jak se těšíte? No, jsme úplně nadšený. Chtěli bychom v první řadě poděkovat tetě, která nám to darovala, takže teto děkujeme. V krvi nám koluje horká krev, úplně máme adrenalin a těšíme se moc. Jsme, no, tak 40 kilometrů tady od Polní. Jsme z Bojnova Městce. Těšíte se na to, co uvidíte ze Zora, protože to je určitě, moc. Jsme na to zvědaví. Co holky? Úplně nemůže letět, jo? Já si myslím, že ne, to jsou statečný holky. Takže se těšíte o ně? Těšíme moc. Na co nejde? Rodina? No, až to uvidíme všechno z vrchu. Za pár malou okamžiků vyletí z hůru do nebe. Určitě, děkuji moc. Z hůru do nebe.